Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci, tady Dago, dovolte mi, abych vás pozval zase k dalšímu videu. Jestli máte pár minut čas, tak si pojďte poslechnout takový zajímavý příběh z války v Ukrajině. Každá válka, kromě těch hnusných věcí, tak plodí i takový usměvný nebo dobrodružný historky. Takový, říká se tomu váleční legendy. Něco, jak jsou třeba městské legendy, tak jsou váleční legendy. Pamatujete si třeba válečnou legendu o tím ukrajinským pilotovi třeba, který se střeloval na potkání ty ruský MIGy a prostě byl nesestřelitelný, nepolapitelný. A takových legend prostě vzniká v každé válce spousta. A já bych vám teďka chtěl říct jeden takový příběh, nebo příběh událost, která je tak napůl taková legenda válečná, která se pořád drží, zřejmě, nebo jinak si to neumím vysvětlit. Já jsem včera WhatsAppoval s jedním kolegou, to je Polák, on dělá volontáry, už je vlastně v Ukrajině, dobrovolníka, to je český dobrovolník, působí vlastně přímo jako na linii dotyku s Rusama a já jsem zase od něho vyzvídal prostě nějaké věci, nějaké novinky a nějaké prostě informace, abych se poučil, abych tady před váma mohl potom dělat chytrýho. A došli jsme k takové zvláštní věci, na kterou on narazil, když osvobozovali jakýsi městečko. Osvobozovali. To je silné slovo. To osvobodilo to dělostřelectvo, Rusové se z toho stáhli poměrně rychlým ústupem, nečekaným, a oni vlastně se snažili tu bublinu nebo ten prázdný prostor rychle vyplnit ti dobrovolníci, že vlastně poobsazovali ty domy, poobsazovali ty posterunky, ty opevněné místa, protože ono pokud od někud vytlačí třeba dělostřelectvo nebo nějaký salvový raketomety a potom nějaký tlak té pěchoty, pokud rychle vytlačí třeba ty rusáky, co tam byly jako opevněny. Ono to platí na obě dvě strany, jo? Abyste si nemysleli, že někomu nadržu. Ale pokud je jako rychle vytlačí z těch pozic, tak je dobrý to zase velice rychle zabrat i za cenu třeba nějakých ztrát, protože je velká pravděpodobnost, že třeba ty opevněné místa, ty zákopy nebo ty opevněné místa v těch barákách v nějaké té vesnici, tak nebudou zaminovaný. Nebudou tam, jak říkají Poláci, pulapky, nebudou tam prostě nástrahy. Nebudou tam pasti, protože to oni, ti rychle ustupující vojáci, to prostě nestihnou to nainstalovat. A když jako nečekají, že se budou muset stáhnout, tak to prostě pro sebe si tam ty pasti nedělají. Ale jako když je třeba vytlačí to dělostřelectvo, oni dostanou rozkaz se stáhnout třeba o kilometr a půl dál, tak samozřejmě pokud tam zůstane několik hodin prázdné místo, prostě, že mezi těma bojujícíma, mezi těma Ukrajincema, mezi těma Rusama je nějaký prázdný místo, který vyklidil ty pravidelné jednotky, nebo ty běžné jednotky, tak samozřejmě pokud to zůstane několik hodin neosídlený, neobydlený, nezabraný, tak tam okamžitě jako nastupuje specnaz, nastupují tam speciální jednotky, které právě pokládají třeba ty nástrahy. Jednak tam třeba jako jdou odstřelovači, který potom ještě trošičku proberou ty řady těch Ukrajinců, když to potom obsazují třeba až za několik hodin nebo druhý den nebo to. A hlavně tam jde o ty nástrahy, jo? Takže vždycky je dobré to zabrat třeba co nejrychleji tam vlastně vrhnout tu pěchotu a zabrat ty opuštěné místa. Ono se taky může stát, že třeba za den třeba nějaký okraj vesnice nebo okraj městečka změní to držení těch vojsk třeba třikrát, jo? Že vlastně se tak trošičku jako přetlačují, že obě dvě ty strany vědí, že není dobrý tam vlastně nechávat toto, jo, takže to opuštěné místo. To jenom tak jako na vysvětlení. No oni vlastně obsadili takovou vesničku, nebo co to bylo, nějaký obydlený sektor, zastavený sektor, protože už samozřejmě, když někde nějaký dny probíhá dělostřelecká palba vzájemná a oni se tam očesávají z těch raketometů a to, tak tam ti civilisti prostě nepřežijou. Buď odejdou, anebo oni říkají, se vypařijou, prostě nejsou tam, jo? Nebudu to asi víc nějak vysvětlovat. A oni prostě to začali obsazovat a byly tam jako zbraně, byly tam zásoby munice, protože když ti Rusové ustupujou, tak oni to většinou jako neberou, jo? Protože oni ti vojáci, oni jsou jako naverbovaní nebo prostě zmobilizovaní, že to jsou ti mobici a oni úplně
jim to zas tak jako není pro ně jako důležitý, ty zbraně nebo ta munice, takže oni tam mají nějaké meziskládky prostě zbraní a i třeba potravy na to a to oni opustí, oni jako odejdou a tak ti Ukrajinci to vlastně jako zabírají. Používají to třeba potom pro ty svoje boje. Ale oni tam přišli do jednoho baráku, kde byly kamna a na těch kamnech byla taková zajímavá věc, která mu prostě nedala spát a chodili se tam na to dívat jako různí vojáci a nikdo to neuměl jako vysvětlit a on to pak se mnou probíral a já jsem byl ten chytrej, co na to možná přišel, se musím tady pochválit. Na těch kamnech byl velký prádelní hrnec a v něm byly náboje do samopalu. Voda, náboje do samopalu, ta voda byla ještě horká, kamna byly jako teplý, že se v nich nedávno prostě topilo. A vedle, nedaleko těch kamen, tak byl plechový kybl a s dalšíma nábojema. A prostě ti Rusi zjevně tam ty náboje vařili. Prostě měli je ve vařící vodě a vařili je. A on mě to jako říkal jako zajímavost, že prostě nevíjou co, jako o co go, a jestli nevím. A Marďa věděl. Já když jsem byl kdysi na ruském výcviku, ještě v tím 89., když jsem jezdil na Líbavou, ještě tady byli Rusi, tak tam se vlastně taky učili ty různý to kladení těch pastě. To je pořád jako stejný, jo, prostě ty nástrahy z těch granátů a z nějakých prostě trávin a tak, to je velice podobný. Tam jde hlavně o tu taktiku, kde to má člověk schovat, aby to ten voják, který prohledává tu místnost, nenašel a našel to až při té explozi. To je jedno, ale vím, že nám tam říkali instruktoři, že vlastně se dřív dělávalo takové věci, pochází to z Afghánistánu, když byli Rusové v Afghánistánu, tak oni, ti obyčejní vojáci, tak oni tam měli samozřejmě velkou jako bídu, velkou chudobu, měli hlad, jo, prostě to zásobování tam bylo takový všelijaký a měli hlad. A oni si vlastně dokupovali třeba proviant, potraviny, přímo na těch místních tržištích. A samozřejmě, že ti ruští vojáci neměli jako žolt, že to byli základňáci, měli prostě pár těch kopiek, pár rublů, to jim stačilo tak a jako prostě nemohli si to kupovat nějaké jako jídlo. A takže oni prodávali vlastně tu výstroj, prodávali zbraně, prodávali výbušniny na tržišti těm překupníkům. Prostě jim to prodávali. Oni na jedné straně s nima bojovali, s těma mudžahedinama a na druhé straně jim vlastně prodávali zbraně těm, ne přímo mudžahedinům, ale těm lidem, těm překupníkům, těm obchodníkům a samozřejmě, co oni by s tím jako dělali. Oni to nevozili někde přes posvět a oni to zase přeprodávali těm mudžahedinům. No a ti Rusi jim prodávali i náboje vlastně do samopalu. Tam se používali ty AKčka, že? A na obou dvou stranách. Takže ti mudžahedini měli trvalý nedostatek munice. Takže zase někdo, kdo si chtěl prostě přilepšit, aby si mohl koupit vodku nebo trochu nějakého jídla, tak prodávali ty náboje. Protože to se fasovalo, to byl spotřební materiál, to se nijak nezaznamenávalo. A tohle to bylo takový nejsnadnější prodávat. No, ale samozřejmě ti Rusi, jak byli naivní v tom Afghánistánu, ti obyčejní prostí vojáčci, tak samozřejmě nebyli naivní natolik, aby si neuvědomovali, že vlastně oni tím, že ty náboje prodávají, tak za den, za dva, za pět dní, za měsíc to nějaký protivník použije proti ním, že vlastně prodávají munici nepříteli. A tak oni začali dělat to, že ty náboje začali vařit. Začali je vařit v nějakým kotlíku nebo v nějakým hrnci až několik hodin. A ten efekt, kterýho oni chtěli dosáhnout, byl, že ta munice bude prostě nepoužitelná. Že když ona jakoby z vnějšího pohledu na ní to jako nebylo vidět, že ten náboj jste vařili, on je v podstatě jako vodotěsný a ten var ho nijak jako nepoškozuje, to tu barvu neoprýská nic. A v podstatě to na něm nebylo prostě poznat, ale měl být jako nefunkční. A to mělo znamenat, že potom, když nějaký ten mudžahedin ho prostě někde naláduje do toho samopalu, tak ten samopal mu v boji vlastně selže. Že prostě nevystřelí, že? Zasekne se mu náboj, který nevystřelí. A musí prostě rychle natáhnout závěr, vyhodit náboj prostě špatný a už je to nějaký zdržení v tom boji a prostě může to zachránit život, že? Když se nepříteli zasekne zbraň vinou vadné munice, nedej bože, ještě když má tam těch nábojů, těch vařených jako za sebou víc, tak ti Rusové předpokládali, že jim to může zachránit život a dát jim to i nějakou malou
malou šanci navíc vlastně v případným tým střetu. No a tohleto jsme právě s tím Polákem probírali a já jsem právě mu říkal, že tohleto se mi jako vybavilo, jo, ta vzpomínka, že vlastně oni to jako oni to takhle jako dělali a tak si myslíme, tak si tak napůl myslíme, jestli to prostě není tohleto taková ta válečná legenda, která prostě přetrvala v těch hlavách těch ruských vojáků, jo, tak jak když prostě někdo měl tátu v Afghánistánu, dědu, nevím, a prostě ti to doma třeba jako vyprávěli jako před nějakým malým noučkem, synkem a on s tím usopleným nosem si to zapamatoval. No a pak ti vojáci, když jsou samozřejmě někde v boji a povídají si tam a to, tak někdo si na ten příběh vzpomene a teď si to jako povídají a teď je jako možný, že tak jak vlastně oni třeba opouštějí rychle ty zákopy nebo vůbec ty pozice, takže je, když tam zůstává ta munice, tak někoho třeba napadlo, že když se tam nudili, měli tam té munice spousty, takže pár těch nábojů uvařijou a roztrkají to, to už jako fabuluju, jo, to prostě oni ti volontáři už nemohli jako zjistit, jestli je to nějak to, ale prostě oni tam narazili na kamnech na ten hrnec a vlastně na ty náboje vedle v tom kyblu a dávalo by to jako smysl, jo, jako že tohle to se tam třeba mohlo dít, tak jestli ti Rusáci prostě pořád u nich v té armádě nebo v těch hlavách minimálně nějakých pár vojáků třeba nežila pořád ta válečná legenda, že když se ty náboje uvařijou, že a dostanou se k nepříteli, že mu pak potom selže zbraň vlastně vinovadné munice. No a ta podstata toho, proč vám to říkám, je, že je to skutečně jenom legenda, je to pověra a nefunguje to. Už v té době v tým Afghánistánu, už v té době, když to říkali mně, tak nám říkali, že to prostě nefunguje, že tohle to nemáme dělat, že je to zbytečný. Protože to fungovalo někdy v začátku, ta munice, když se prostě dělala do nějakých těch starých pušek a to, tak měla vlastně ty zápalky vzadu, že? Jako tak oni byli, tam ta chemická slož, ta třaskavá slož byla na bázi nějakých solí rtutí. Já teď nechci kecat, jo, prostě jak to přesně je. Nevybavuju si to z hlavy, co tam přesně je, ale prostě byly to na bázi nějaké solí rtutí, prostě ta třaskavina. A ta, pokud byla vystavená teplotě kolem 100 stupňů, kolem 90 stupňů několik hodin, tak ona postupně ztrácela ty svoje výbušné vlastnosti. Prostě se změnila na nějakou jinou chemickou sloučeninu, která už potom nebyla výbušná. A když potom došlo vlastně k tomu umístění do zbraně a ten úderník narazil na tu zápalku, tak ona prostě nevydala tu jiskru a ten náboj nefungoval. Ale to skutečně fungovalo jenom u nějakých těch prvních, u nějaké té první munice, která obsahovala ty soli rtuti. A už v té době do těch kalašníkovů vlastně ta munice byla modernější, byla tam ta sloučenina trošku jiná a ten var ji prostě neznehodnocoval. Takže Rusáci vesele vařili náboje v Afghánistánu. Asi z toho měli třeba dobrý pocit, potom šli třeba radši proti těm mujahedům, že si říkali zrovna, když se dostanu na blízko, jak se mu třeba zase sekne ten samopal. Je to taková docela psychologická, psychická berlička, která si myslím, že může jako docela pomoct. Ale vlastně už v té době nám říkali, že to nemáme dělat, že to je jako zbytečný, že to prostě nefunguje. No a takže jestli to ti Rusové dělali jako z tohoto účelu, z tohoto důvodu, tak to nefungovalo ani v té době. Já vím, že se tady na mě díváte mnozí, že senka přišli, nebo mnozí, že senka přišlo taky pár lidí, kteří se na mě dívají na mobilech přímo v té Ukrajině, čeští dobrovolníci, a vás zdravím, jestli zrovna někdo se bude dívat. A pokud jste se setkali s něčím podobným a pokud máte zprávy, že to je něco jiného, že teď jsem prostě to špatně zařadil, že se to třeba dělá, ale z nějakého jiného důvodu, tak bych vás prosil, když tak to napište do komentu a nebo mě kontaktujte na e-mail, ten si určitě dokážete najít, pokud nebudu tady zveřejňovat, protože mě fakt píše kde kdo, ale pokud jste vojáci, tak si dokážete najít e-mail na mě. A třeba mi napište, jestli jsem to špatně zařadil prostě k té historice a má to třeba nějaký jiný důvod, to se klidně jako může stát. Já jenom si pamatuju, že vlastně nám k tomu říkali, že pokud chceme tu munici trošku jako upravit jiným způsobem, tak je dobrý třeba ten náboj rozebrat a vysypat z něho tu slož.
Potom velice často vlastně to roztrhlo hlaveň, že pokud bouchla jenom ta zápalka, tak ona měla tak tolik síly vytlačit tu střelu, tu kulku, jak se říká neodborně, do té hlavní a tam se vlastně zasekla v tom vývrtu. A potom druhá střela, která šla za ňou, tak vlastně nám vznikl takový tlak, že ta hlaveň se velice často roztrhla. Byla zničená zbraň, že byla zničená automatická, nebo kalašníkov samopal, nebo automatická puška, nebo nevím, jak to chcete říkat, vždycky mě za to pérujete, že říkám samopal, že to žádný samopal není. A často to mohlo zranit i vlastně toho člověka, toho vojáka, který přímo tu zbraň obsluhoval, nebo někoho vedle. Takže to byla docela dobrá věc, anebo ještě druhá věc, pokud měl někdo přístup nějaké jiné výbušnině, tak zase naopak se třeba do toho náboje jako přidala jiná, prostě jiná trošku brizantnější výbušnina. A zase při tom odpálení tak to fungovalo jako granát, že v podstatě to roztrhlo tu hlaveň, vyrazilo to závěr, ta zbraň se roztrhla tomu člověku přímo v ruce a většinou ho jako zranila, protože fungovalo to v podstatě jako granát, všechny součásti té zbraně, závěr, všechny prostě písty, kusy hlavní a tak to letělo v bezprostřední blízkosti jako nějaké šrapnel. Takže to je asi všechno k tomu, co jsem chtěl říct. Pokud máte vy nějaké informace, taky prostě se k vám donesly nějaké ty válečnické legendy z té Ukrajiny. Já si myslím, že toho bude čím dál víc plno. S těma Polákama se vždycky kolikrát díváme i na filmy, které jsou natáčeny z té Ukrajiny, tak jak já, když jsem byl malinký člověk a ležel jsem u televize někde za těžkého komunismu, tak běželi v televizi váleční filmy vlastně sovětský, o sovětské armádě a byli jsme tím nabuzení a jak tam ti Sověti byli, ty fašisty. Tak já si myslím, že příští generaci, že ten konflikt v té Evropě, v té Ukrajině, že nás natolik poznamená, že dřív nebo později, tak vlastně i ty české televize, nevím, jestli komerční nebo to, ale začnou kupovat tyhle ty filmy, které jsou prostě natočeny o těch hrdinech Ukrajincích proti těm zlým Rusům. A ano, já si myslím, že Ukrajinci jsou jako hrdiní a ti Rusové tam nemají co dělat, je to vina pana Putina. Nicméně ti obyčejní Rusové tam jako za nic nemůžou, že ti jsou tam prostě poslaní jako na sílu. Ale myslím si, že se to jako zase v budoucích měsících, možná letech otočí a mladá generace bude vychovávaná na filmech, jak hrdiní Ukrajinci prostě brání svoji zem proti fašistickým Rusům. A bojím se, že svůj konec života zase prožiju touhletou masírkou úplně jako z druhé strany. To tak asi musí být, to tak asi jako je. A ta vyváženost nebude nikdy. Nicméně je to zajímavá věc. Přeju těm Ukrajincům, aby tam umírali co nejméně, protože je to tam skutečně tragický. Přeju jim všem tam, aby se domluvili co nejdřív na nějakých prostě, nechci říct, že ústupkách nebo tak, ale přeji jim, aby tam už došlo k nějakému příměří, aby to zase převzali už do rukou politici a cokoliv je lepší než přímý boj, cokoliv je lepší než boj v zastavěných oblastech, cokoliv je lepší než zabíjení. To je všechno, co jsem vám chtěl říct, je to jenom prostě, asi vás to nějak, jsem viděl myš, já jsem přišel do míst, kde už to úplně neznám, takže stejně budu muset skončit, protože budu se muset někde proplížit kopřívama. Přeju vám, kamarádi, abyste se s válkou seznamovali jenom formou nějakých válečnických legend a nějakou formou videí na YouTube nebo na Telegramech nebo co to jako sledujete, i když to není ta skutečná válka, to je prostě to, co někdo chce, abyste viděli. A to je něco, co někdo chce, abyste slyšeli a abyste mysleli tím způsobem, jaký on vám vnutí. Ale jož už tady je těch myší, kam jsem to přišel. Aha, tady je kukuřice. Tady jsou takový kousky kukuřice vyházeny asi jako pro divoký prasátka. A hodovali na tým hraboši a teďka utíkali prostě, zaběhli do toho, do porostu. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Napište mi svůj názor, děkuji vám, že mi komentujete. Kamarádi, na konci videa budu mít zase takovou tu otravnou vsuvku, jak vás tam prosím, abyste mě navštívili v Armyshopu. Budu rád, když to uděláte. Bude tam i QR kód, kdybyste mi chtěli poslat na kávu. A děkuju vám upřímně všem, kdo to děláte. Já jsem rád, že prostě vždycky se najde pár lidí, kteří mi
v úvozovkách na tu kávu pošlou a vlastně podporují tak moju tvorbu, že samozřejmě, že za to tu kávu nechlastám, samozřejmě, že za to je to prostě nějaká určitá malá část mých příjmů a zaplatí mi to ten čas na ty videa, zaplatí mi to ten čas na to, abych vás pobavil, poučil. Snad to má nějaký přínos a snad vás to aspoň trošku edukuje, byl bych za to moc rád. Děkuji, že jste mě poslouchali, mějte se, ať se daří, borci, kdo víte, tak Vatacha. Děkuji, že mi to píšete do těch komentářů, mám z toho vždycky hroznou radost. Vatacha, smečka, ať se vám daří, borci, mějte se. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.